Lásky našich sportovců, skvělá kariéra, přesto se jim mnohdy v soukromí nedaří. A splníme další sen. Karolína a její kamarádka Adéla se setkali s Tomášem Klusem. Vaše oblíbené VIP zprávy jsou připravené. Vítám vás a přeji krásný večer. Slovenská kapela Horkýže Slíže slaví letos 20 let svého působení a pro svoji oslavu si vybrali přátelské prostředí našeho předního českého komika Bolka Polívky. Důvodů k oslavě bylo víc. Horkýže Slíže si u Bolka na farmě rovnou pokřtili i novou desku. Slovenská kapela Horkýže Slíže své fanoušky nepřestává překvapovat. U své 11. desky kluci zvolili copánky, náramky a batiku hippies. Je taky, no, taky zhulený je celý ten album. Nejsme hippisáci, ale v klipe jsme si oblekli, to neboli ani hippisácké obleky, ale jako velmi ďakujeme kostýmerke za to, čo nám vybrala, protože je to úžasné. Hrá to krásnými farbami. Prečo nie? Ohník na pódiu, sadúci okolo. Zaspívat si to by nebylo špatné. Horkýže Slíže nepatří mezi ty, kteří by se vyžívali ve velkých křtech. Pozvání od Bolka Polívky se ovšem neodmítá. Tento album se krstí asi po 8-ročnej pauze. Teraz jsme si povedali, že to spravíme, protože Bolek Polívka je taká osobnost, která se neodmítá a je to pro nás velká čest. Křtiny je jedna věc, ale potom ta deska musí do jesliček, do školky, pak jde do první třídy. Pak se možná dostane na střední a bude maturovat. Potom možná se dostane na vysokou. A teď ještě se neví, jaký obor. Tam potká možná nějakého partnera. Návštěva Slováků na Moravě vždy končí stejně. Zábava až do rána a víno se slivovicí teče proudem. Na Moravu Bolek nedá prostě dopustit a do Prahy se rozhodně nežene. Já jsem v Praze poměrně často a říkám, že Praha je nebezpečné město, až tam člověk vyjde na ulici a už má práci. Na Moravě si známý český herec užívá plnými doušky hlavně rodiny a koní, které miluje a na kterých se každé ráno i po náročných večerech projíždí. Markéta Křivánková, Prima FTV. Jsou úspěšní, jsou jedničky. Zná je celý národ a naši republiku proslavili i v zahraničí. Kariéru měli a mají skvěle rozjetou, přesto se některým z nich v soukromí příliš nedaří. Jejich radostné tváře z výhry střídá smutek z rozpadů jejich vztahů. Život na cestách, láska na dálku, po telefonu. To je daň za úspěch. To je daň, kterou platí nejen sportovci, ale i jejich partnerky a děti. Dominik Hašek. Skvělý golman se po 23 letech rozvádí se svojí manželkou Alenou. Média prosí o schovývavost. Celá věc je pro jeho rodinu velmi citlivá. Samozřejmě je to smutné, když jsme po vztahu, který byl mezi námi téměř 30 let, z toho 23 let v manželství, nenašli způsob, jak v něm dál pokračovat. Ondřej Synek. Skifař Ondřej Synek se od své manželky odstěhoval 4 měsíce po narození jejich druhého potomka. Fanoušci mu vyjadřují podporu. Ondřej se úplně stáhl z veřejného života a nekomunikuje. Milý Ondro, kašli na to, co tu všichni morální kazatelé píšou. Je to tvůj život, tvoje rozhodnutí a hlavně tvoje soukromí, do kterého nikomu nic není. Držím palce a přeju hodně sportovních úspěchů. Jaromír Jágr. 6 let trval vztah hokejového útočníka Jaromíra Jágra s modelkou Inou Puhajkovou. Dokonce se spekulovalo i o svatbě. Teď už ale není o čem. Nejsme první ani poslední, kteří se rozešli, ale všichni zažívají stejný pocit, který se nazývá bolest. Martin Tůma. Před 5 rokem ohlásil rozvod i Martin Tůma s Kateřinou Krystelovou. Ta si těžkosti vztahu s hokejistou uvědomovala už od začátku. Zvládáme to, teď zatím určitě, ale do budoucna těžko říct, je to hodně náročný. Bohužel vztah na dálku nezvládli, stejně jako třeba Petr Nedvěd, Jan Železný nebo Tomáš Ujfaluši. Ne každý vztah s profesionálním sportovcem je ale předurčen k záhubě. Jako jeden příklad za všechny. Lucie Vondráčková a Tomáš Plekanec. Lucie se do role hokejové manželky vžila naplno. Přestěhovala se na čas do Kanady a svoji kariéru odsunula na druhou kolej. Andrá Košťálová, Prima FTV. Světoznámá taneční skupina Stomp, která hraje a to doslova na vše, co najde, je v Praze. Od zítřka tady rozjedou šňůru 5 vystoupení. Nám udělali malé soukromé vystoupení už dnes. Skupina Stomp vznikla před 22 lety a stal se z ní absolutní hit. 19členou partičku, která hraje na vše, co má po ruce, milují lidé na celém světě. Teď jsou Stomp znovu v Praze. Jsem v Praze už po 4. a vždycky je to tady skvělé, tak doufám, že tentokrát to nebude jiné.
Mně se tady moc líbí. Když jsme tady byli naposledy, tak tady byli výborní diváci. Dobře reagují na to, co děláme. Stomp vyrazili do ulic ještě před svým vystoupením a udělali nám takové malé soukromé představení. Máme v naší show pár nových věcí, které děláme teprve pár měsíců, od léta, takže tady v Praze budou mít premiéru. Ale neřekneme, o co jde. To je tajemství. Musíte přijít a podívat se, o co jde. První vystoupení mají Stomp v Praze zítra. Dneska si naši metropoli hodlají užít. Dáme si vaše pivo a podíváme se po městě. Já chci jít na Karlův most, protože je to moje nejoblíbenější místo tady, zvlášť teď na podzim. My jednoho z vás i s doprovodem vezmeme na páteční show skupiny Stomp. Soutěžit můžete na našem Facebooku facebook.com/VIP zprávy. Bára Hlaváčková, Prima FTV. Vendula Svobodová se během pár dní ocitne ve zcela nové roli, a to modelky. Prezidentka Kapky naděje se totiž stala hlavní tváří módní přehlídky nových trendů ve spodním prádle. Ta je doprovodnou akcí erotického festivalu, který se koná od čtvrtka v Pražských Vinohradech. A generálku už má Vendula za sebou. Při pohledu na Vendulu Svobodovou ve spodním prádle musíme říct jediné. Krása střídá nádheru. Já bych prý měla být tím živým důkazem, že ženy ve 40 můžou ještě vyjít na molo ve spodním prádle, tak jsem zvědavá, ale žádný překvapení to asi nebude, budu zakrytá. Vendula pro svou organizaci tak dokáže jít, jak se říká, z kůží na trh. Já si myslím, že i modelky mají charitativní organizace, že to není nic proti ničemu, to za prvé. Nikde se neobjevují samozřejmě nahá, protože to jsou věci, které jsou intimní a jsou pouze určený pro jednoho člověka. A tak i když mnohým pánům v hledišti jistě spadne brada, musí se nechat zajít chuť. Po Vendulinním boku se už několik týdnů totiž objevuje nový přítel, podnikatel Vladimír. A vypadá to opravdu vážně. Vladimír před pár dny dokonce prý v médiích připustil, že jejich současná láska by mohla přerůst ve vztah na celý život. Ještě když jsem rozvedená, to zaprvé, tak to asi nejde, i když je pro náš žádost o rozvod. A já se tím směrem určitě neuvažuju, tak víš, že jako některé věci jsou řečený a jsou přetočený, takže tak, ale jako nezazne, jako nějak jako já nezakrývám, že jako nějaký vztah má být dovršený sňatkem. Ale někdy se to prostě nepovede, někdy jo. Tak snad bude Vendule její nový přítel sedět stejně tak dobře jako vybrané kousky, které na módní přehlídce předvede už ve čtvrtek. Lucie Špaková, Prima FTV. VIP zprávy plní vaše sny. Tentokrát se štěstí usmálo na 16-letou Karolínu a její kamarádku Adélu. Holky si přáli setkat se s Tomášem Klusem, napsali nám na mail vipsen@iprima.cz a my jsme jim jejich přání rádi splnili. Karolína a Adéla jsou spolužačky ze střední školy a hlavně nejlepší kamarádky. Jejich největším společným zájmem je právě zpěvák Tomáš Klus. Kámošce jsem chtěla splnit sen, jelikož se nedostala na koncert do Lucerny ani na Kladno, tak jsem chtěla splnit sen, aby se mohla s Tomášem setkat. Já jsem tomu první vůbec nevěřila. Asi jsem nebyla jediná, naši tomu taky nevěřili, ale jako mám z toho strašnou radost, že to Kája udělalo. Holky jsme vzali do Brna, kde měl Tomáš Klus jednu ze zastávek svého turné. Nevzali jsme je ale pouze na koncert, ale i tam, kde mají ostatní faninky vstup zakázán na zvukovou zkoušku.